Tak střelte gól! Teď tam má kozel hlavu. To je biznis. A furt je tam kozel. Teď, Lenko. Kubo. Dělej to, už mě bolí ruka. Kamera zabírá. Musíš zabírat, ale tu hru, víš? Tak tohle. Dobrý rozhodčuje. No tablíčku. On dostal rumu. Tak je to špatné. Hej, smějte se vždycky jenom jeden, jo? Já jsem si chtěla hrát. A tak tohle to už není fér. Říkám, že nelotko. Tobíčko. Hej, ona mě drží. Ona mě držela. Ona se je těšila, ona mě držela. Ne, tak držela ne takhle. Tobíčku. Jak já mu to míči, ne? Tyjo, Tobíčku, druhý gol, to je to. Taky bys mohla dávat gol. Káčo! Ale jí dala 7. Ne, jo, máme 2 góly a ona jí dala 7. Tak už tam ten poslední střelte.